Nice of you to drop in. Jak se lidi, vítejte u dalšího Let's Playkaře W2K16. Dneska se opět podíváme na My Career Mod. A jak vidíte, tak tu máme další zápas já proti Rusevovi. A jaký máme dnešní úkol? Vyhraj svůj zápas se zelenýma rukama, jo. Jasně, že mám mít v pohodě, jo, to chápu. Jsme na prvním místě, což je super, ale ještě nemáme žádný feud, takže jsem zvědav, s kým budeme mít feud, jo. A po dnešním traileru Batman v Superman mal úplně superový den, protože ten trailer byl boží i epický. Tady máme, je tady někde John Cena? Zase, pořád musí být buď ve Fatal 4 nebo v Tag Team Matches. Jak to mít s ním feud? Ne, on prostě musí být tam, kde prostě na ně nemůžu, no. Jo, a víte, co je vtipný, že když jsem hodil to video na svoji DC stránku na Facebooku, tak mi někdo napsal, že bych měl přestat s YouTubem. Co si myslíte vy? Mám přestat s YouTubem, anebo mám pokračovat? To je na vás. Už jsem to napsal i na svoji fanpage, na Floating 94. A jenom samý, jenom nekonči, pokračuj. To se mi líbí. Chvilku počkat, já jsem zapomněl vypnout zvuk. OK. Já jsem tady. A jako můžeme pokračovat. Jo, no, je to vtipný, no. Prostě oni asi nechápou to, že jako raduju se z něčeho, co je pro mě prostě srdcová záležitost, jako. Oni to prostě nedokážou pochopit. Jo, no, už to lepší nebude, no, si myslím. Jo, no, tak hlavně, že mý fanoušci, což jste vy, tak vás baví moje videa, což jako je i důvod číslo jedna, proč dělám ty videa, že vás baví ty videa. Jo, no, jsem o tom napsal, jak už jsem řekl, na svý fanpage. A asi 6 komentářů, abych nekončil. Dobrý, jako, jsem rád. No, ale už to nebudeme rozebírat, máme dobrý den, ne. Ráno vyšel trailer a máme se fajn, ne, že jo. Tak se podíváme na ten zápas, no, zatím se jde dobře, což je super. Jo, a v dohledné době ještě nehodlám skončit, ba naopak. Jo, no a ten komentář od toho dotyčního, tak ten mě ještě víc posílil, takže budu dělat víc videí, jo? Jo, no a to jste ještě neviděli reakce youtubera J-Roda. Ten u toho doslova řval radostí a ještě k tomu i brečel u toho, takže jako moje reakce na ten trailer byla slabota prostě. On je král, jako. A pak jsem se ještě podíval i na Cool, jako na stránku Cool. A samý negativní komentáře k Batman v Superman. A ještě jsem tam našel i komentář, že DC kopíruje Marvel. A v čem asi, když DC bylo první, ty vole, myslím v těch komiksech. Nebýt DC, tak dneska nejsou žádný komiksy. No, ale musím uznat, že když byla, myslím, že v 60. letech ta krize ohledně těch komiksů, tak musím uznat, že to pak zachránil Marvel, jako, to musím uznat, to jo. Jako, miluju DC, ale já nehejtuju Marvel. To je právě že to, já Marvel nehejtuju, prostě nemusím, jako, když vyjde něco dobrýho, jako od nich, v pohodě, fajn, v klidu, super, já jim to i přeju, jako. Klidu. Jediný postavy, který se mi
v Marvelu líbí i Wolverine a Blade. To je vše prostě. Prostě DC je moje srdcovka a už se tomu věnuju naplno už zhruba 4 roky. Jo. Když chcete soudit, nejdřív si prolistujte historii a přečtěte si pár komiksů a pak soudíte. Že jo? Tak už to nechám plavat, protože teď hrajeme 2K16 a la WWE. Jo, mám mít zelený ruce, ok, a takže si mám dát bacha, aby jako se nezaměřil na moje ruce. Tak jo, pohodě. Ale jsem si jaký feud budu mít jako po tomhle. To by mě fakt zajímalo. Jo, a pokud to budu dneska stíhat, tak udělám ještě i easter egg videa na Flasha a na Arrowa. A co se týče Supergirl a Godhemu, tak ty bohužel nebudou, protože jsem tam nenašel jakoby důležitý easter eggy. Ale v tom Flashovi, kterého jsem viděl i včera, tak jako tam jich bylo dost. Tam jich bylo dost. Jo, a pokud budu mít štěstí, tak v pondělí udělám konečně top 10 ohledně WWE, takže se můžete těšit. Jo, ještě něco, dneska jdu zase do práce, takže doufám, že tam zase nezmrznu jako minule, protože jako tam byla strašná kosa. Jo, a zítra jdu zase i v sobotu, ale to budu hlídat úplně někde jinde, nějaký asi maturáky nebo co to bude, no. Ale musím říct, že bych radši hlídal nějaký objekt, než nějakou akci, nebo prostě nějaký ty místa, kde je zima. Dobrý, o ruce mám ještě v pohodě, což je důležitý. Jo, a dneska jsem se podíval, a včerejší Let's Play má zhruba 100 shlédnutí, což jako je super. Jako, když mám video 100 shlédnutí, tak mám strašnou radost. Prostě u mě je maximum 100. Jako, pak. A když to má ještě víc, tak jako bomba, super. Tak, pojď zpátky do ringu, mám sílu, super. No, mačka mi jako blázen. Trojuhelník a ono, kulové. A to jsem tě vykryl. Wow. No jo, tohle jsem ještě neudělal. A jsem zvědav, jaký další zápasy potvrdí na TLC. Jako vážně baví to, že mi furt vykrývají všechno, i signature, i finisher. To je jako vážně. Jo, a malá rada pro vás. Dělejte to, co vás baví. A neposlouchejte nikoho, kdo vám říká, že je to blbost. Vůbec. Dělejte přesně to, co vás baví. A nikoho neposlouchejte. Nikoho. Tak, jako já, prostě. Bum. Vypadá to, že se nám to trošku protáhne, no. Tohle ten zápas, protože když nám vykryl signature, tak hold, si počkáme, no. Doufám, že dnešek uteče rychle, no spíš, že utečou tyhle ty dva týdny, no, nebo kolik zbývá do těch Vánoc. Zhruba 2,5, ne? Protože příští týden si dáme repete, takže to samý. Úterý, čtvrtek, pátek, sobota. Ne, i ten další, ale kromě pátka a soboty, což budu mít naštěstí volno. Takže frajer mi dal submission, jo? Sakra. Dělej, vykry to už, ty bo. Jo, dobrý. Ruce mám jaký? Nevidím ruce. Tomu se říká štěstí. Jo, chci se vás ještě zeptat, jestli už jste viděli tu moji reakci na ten trailer. Jestli to, tak mi prosím vás k tomu videu napište váš názor. Prosím, pěkně, ano? Děkuji.
Mám z celého srdce. Jste nejlepší fanoušci, který můžu mít. Všichni jste nejlepší. Všichni, kteří mě podporují každý den v mojí tvorbě, protože život youtubera není zrovna peříčko. Jo, no teď si říkám, a co by ze mě bylo, kdybych nebyl youtuber? To je otázka, no. Možná bych se dál věnoval svým DC stránkám, jako na Facebooku DC, WWE, pak animáček, klasický a tak dále, no. Pěkně šlapáka. Rusev, mačka, víš co, mačka. Nebolí tě nahoru záda, hochu? Já si asi myslím, že jo. Klidně mě vyhoď tam, na druhou stranu, ale jak vidět, tak se mu nechce. Hurá, už mám zpátky signature, ale jsem zvědav, jestli mi to vykryje. Naproto, už jsem si myslel. A sílu, mám sílu, což je super, aspoň nebudu klečet jako pitomec zase. Ano, to jsem čekal přesně, protože jak by se mohl vzdát po signatureu? Až teď se mi to povedlo, aha. No jasně, že jo. To víš, že jo. No jasně. Já už to mám jenom srandu. Jo, ještě by mě i zajímalo, kdy budu mít ten zápas o United States Championship. Prostě. Jo, ještě taková malá drobnost. Kvůli tomu traileru jsem vstal dneska o hodinu dřív. Jo, jo. Když si za něčím jdete, tak prostě pořádně. Teď tě zase takhle rozbiju, výborně. Ale nemám žádnou sílu, ty bávo, mám jenom 40%, ale aspoň mám finisher. Musím chvilku počkat, než tam budu mít aspoň půlku fialový, což už mám. Tak, hezky, zpátky. Jo, no, včera jsem četl komentář, jak dlouho budu dělat My Career Mod, spíš na kolik dílů to vidím. Já fakt nevím, protože mně se zdá, že to bude hodně dlouhý. Bude to spíš mnohem delší než v 2K15, jo. Takže jako, bude to dlouhý, no. Že by? Výborně, že se, vole, pán, ne? 12 minut, no, dobrý, no. Aspoň stihneme jeden zápas bez McDonaldu. Ale zvláštní, že nás Superstars nikdo nenapadl. Ale když jsme ve SmackDownu, tak nás vždycky někdo napadne, když nemáme žádný chok, že jo? A compete, konečně. Kdyby mi dávali takovýhle úkoly, tak je dávám bez problému. Dean freaking Ambrose, my man. Prostě to je můj člověk. Já jsem stejně šílený jako on, když mám náladu, no. OK. Je to docela pomalý, no, pořád to načítání. Ale lepší už to nebude, že jo? Takže... Ne, protože já chci mít feud se Cenou, takže... Vůbec nechci nic tady. Já chci Cenu. Já chci titul. Já mu chci vít titul a chci jít dál, že jo? Čím dřív to bude... Tak tím dřív se dostaneme k tag team titulům, že jo? Prosím. Jo. Ne, do prdele, to jsem nechtěl. Já jsem debil prostě. Já hned mačkám, když jako... Ne, sakra. To byla chyba. Dvakrát měř, jednou řeš, že jo? Kdybych nezmáčkl to pitomý option, tak jako... Mohl jsem ho napadnout a mohli jsme mít společně feud a možná bychom měli pak zápas o titul, že jo?
Takže vypadá to, že máme smůlný kopec. Jo, ještě se budu muset podívat, jaký jsme dostali úkol. Perform your finisher during... počkat. Jo. Jo, to máme, jo, v klidu. Takže to bude bez problému. Mě by fakt zajímalo, co ode mě Big Show chce, jakože tam přišel. Really? Opravdu jsem ti samo jen drop, kámo. O, zápas proti Durokovi. Ježiši Kriste. Jo. Suplex, jak na pána. Jak na pána. Trošku vedle, jo? Trošku vedle. On si Big Show myslí, jako že mě tím vyděsí, nebo co, jako že tam stojí a takhle. Sakra, zase vedle. Tak jo, a teď zkusíme ty s tím X-kem. Hop. Ano. Takže když mu dám normálně, jakoby... Když mu normálně udělám ten finish, tak můžu pak ten zápas skončit normálně diskvalifikací, ne? Jo. Nevšímej si ho, nevšímej si ho, ty debile. Což je? Jak to udělal? No a vlastně, já můžu zdrát i z ringu teď. Nově. Co je ty vole, to je šmejt. Já chci splnit tu kal, aspoň. Really? OK. Tak to bude trošku obtížné, no dneska. Jako vždycky, no, to bude obtížné. V posledních několik epizod, že jo. Problém Bigu. Big Show, Bigu. Tak jo, a teď půjdeme na jiný level. Nebolí tě náhodou něco? Problém, Bigu. Ti dál, ty. Copak, copak. Chtěl jsi něco? Hehe, co jako? Jo, on mu ještě pomůže vstát, ježiši Kriste. Jako kdyby neuměl vstát, že jo? Ono to mlátí, ty vole. Aha. Jako to jsem trošku nepobral. Máš si hlídat záda, kámo. To je první pravidlo v wrestlingu. Hlídej si záda. Nikdy nevíš, kdo tě může napadnout, že jo. Jo no, a záprácký smích. Zase. Really? Nemůžu se ani bránit, jako? OK. To je trošku pošahaný, ne? Really? Za tohle ho sundám, jako. Že mi no jo. Tak to si asi nebudeme moc dobře rozumět, kámo. Počkej, vstanu. Počkej, vstanu, ty. Jo, no, když jsem na zemi, tak je jako větší frajer než já. No jo. You have to
Peťa, jo? Taky. Zezadu. Jo. Pakuj se. Prosím, prosím, ať se to povede. Jo. Rock bottom, rock bottom. From Flotin, hey. These are great competitors. Great. Pán Bůh to vzít. A je to. Mně stačilo jenom můj jat finisher. Complete. O, ano. Kolik máme času? Ještě stihneme jeden zápas v bohatě. No, já doufám, že... Ale to fuck. Let's talk about Seth Rollins. Ne, neříkej, že... It seems like as a tag team, you two are not on the same page. Do you find that true? Ty vole. Adam Trvorník. That's the stupidest question I've ever heard. Jo, dobrý. Vím, že jsme nejlepší tag team, blablabla. Let's talk about Big Show. Už to chápu, proč jako mě napadl. Big Show tam. Adam čtverec. Že by měl radši zdrhnout. Takže tím pádem to znamená, že mám feud proti Big Showy. Takže titul zase nedohlednu. Aha. OK. To mě trošku jako pomalu štve. Jo, a než půjdu do té práce, tak si pro jistotu stáhnu nějaké ty komiksy, abych se tam nenudil. Potaj si je tam budu číst, ne, když budu hlídat na chodbě. Když to bude nějaký koncert nebo co. Ale je to jenom mezi náma, jo? V klidu. Už by mohl pár pracník, když před včírem a předevčírem strašně pršelo. Mohl by se pořádně ochladit a konečně, aby začala ta pravá zima. Tak, tohle bude určitě náš poslední zápas teď. Jen doufám, že to nebude handicap, ano, výborně. Dámy a pánové, jsme zase plnej tech team, výborně. Má ty modrý právě, že? Oha, výborně. Tech team match, výborně. Put on 3-star match. Počkat, co to tam bylo? Jako... Co si dělá ze mě stranu, ne. Mám udělat... Tři hvězdičkový zápas a prohrát proti Ryderovi. To jako si dělá srandu, ne? To jako se mi moc nelíbí. Takže vylepšíme si něco. Stamina recover. Tuto, protože to je ještě za 300. Ještě něco je tady za 300. Jo, to. OK, nebudeme to protahovat, protože času je málo. Kolik je? 9. No. To bude wofous jako ten zápas. Počkat. Tornado Tech Team. Po té době konečně nějaký normální zápas. Já chci se Setem vyhrát tag team tituly. Jo.
Ale doufám, že do té doby budeme pořád parťáci, jako až vyhraju United States, pak Intercontinentální a pak Tag Team. A po Tag Teamu je pak WWE World Heavyweight Championship a to znamená, že budeme pořád mít proti sobě feud, pokud do té doby bude ještě furt šampionem, což si myslím, že bude. Boom, Pendolino. Nechceš náhodou pomoct? Takže 3 hvězdičkový zápas, jo? Takže se trošku provětráme, ne? Dělej. Sakra. Ale aspoň jsem spadl na obě nohy. Au. To trošku bolelo, ne? Tak to nějak trošku urychlíme, ne? Uděláme ty 3 hvězdy a asi jako se necháme, no. Odpinovat, myslím. A sakra. Trochu rychlejš, pane Ryder, nemáme moc času. Tuš. To jsem čekal. Já jsem myslel, že se ještě i zachytím. Ona se normálně lekla. Lilian, ty vole. Jasně, že jo. Vykrý mi všechno na to, víš, že jo. Sakra, mám červenou, nějak rychle. Ryder a Slater, to je trošku divný, ne? Ale jako ty jejich jména se rýmujou, ale... Což je asi možná jediná věc, která je spojuje. Dobře se to, dobře. Výborně, výborně. Co pak se nám stalo v zebře? Výborně. Už máme skoro. Wow, tak to bylo hustý tuto. Takový double, ne? Au. Ryder, řekl se 3 hvězdičky, ne 2,5. 3 nebo víc, že jo, kolik? 3 nebo víc, jo. Jo, to dáme v klidu, to dáme. Sorry, kámo. A? Máme 3, takže by to už mělo jít v cajku. Tak co? Já se prostě nechám. Víte co? To bych čuměl, kdyby Rollins odpinoval Slater, to bych čuměl. Ještě je brzy se té, prosím tě. Jsem nechal dost, tak mě můžeš konečně už odpočítat, ne? To byl finisher, ne? Dobrý. Hotovo, dobrý. Tenhle ten zápas jsme museli prostě prohrát, abych splnil úkol, ne?
Ale jako třeba ten náš double skok, asi si ho dám jako obálku, jo. A complete. Dobrý. The authority. The authority, no. Tak to by bylo pro dnešek asi tak všechno, že ano. Akorát jsme stihli půl hodinu, což je super. Takže se to bude opravovat jenom chvilku. Jo, a teď se mi tam ukázalo, že se nahrávání přerušilo. A my jenom skočíme do dalšího týdne, nebo... Jo. Do dalšího týdne. Podíváme se, co máme pro příště a zabalíme to. Takže Big Show, jo, OK. Kane. A jaký by byl úkol? Měl match with Green Legs, no takže si budu dát bacha na nohy, OK. Takže lidi, tohle bude z dnešního Let's Play asi tak všechno, zřejmě ano. A příště nás čeká já proti Kaneovi. Jo, asi tak, no. Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně, dobře vy sdílejte, shareujte, pokud jsem ještě nedali odběr, subscribe, tak mu přesadujte, protože mě motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli před bylo aktuální dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji Facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa, jo, ještě ji připomínám. Dal jsem si další challenge, že do Vánoc se pokusím překonat hranici 500 odběratů. A tak vás prosím, pomožte mi překonat tuhletu hranici. A předem vám všem moc děkuji za vaši pomoc a za vaši podporu, protože nebýt vás, tak by ten kanál nebyl dneska tam, kde teď je. Takže vám fakt z celého srdce moc děkuji, protože jste nejlepší fanoušci, který bych mohl mít. Fakt děkuji vám z celého srdce. Tak to už bude z mojí strany úplně všechno o dalších let's play. Čau.